reportážní a dokumentární. Fotografie. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se toho rozpoznám. Tím hlavně reportáž o krajině a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografie. Věnuju se převážně fotografii aktivní. Jmenuji se Petr Kozlík, jsem módní a portrétní fotograf, pracuji pro vydavatelství Mafra. K focení jsem se dostal vlastně na vysoké škole, kdy jsem v prvním, druhém ročníku začal tak pro sebe amatérsky fotit a nakonec se ze záliby stala práce. Fotím na Fujifilm, protože jsem celosvětový ambasador X-T2 foťáků a musím říct, že předtím jsem fotil na Canon a potom, co jsem přešel na Fujifilm a na X-T2, tak se v podstatě velice změnil celý pohled na fotografii a na tvorbu. Jednak ten foťák je menší, kompaktnější, rychle se s ním pracuje a potom nabízí v podstatě neuvěřitelné možnosti, jak udělat dobrou fotku už bez postprodukce. Takže já jsem si třeba strašně oblíbil filmové simulace, takže jak na černobílý, tak i na barevné fotky používám ty filtry, které tam jsou softwarově daný a ty barvy jsou hodně sitý, lezou z toho krásné pleťovky a celý to focení je prostě příjemnější. Jak se člověk dostane přes sociální sítě, přes Instagram, přes Facebook, přes webovky nebo obecně přes internet, přes magazíny, které jsou na rozdíl od těch let předtím jako snadný sehnat a listovat si s nimi a pročítat si je, tak vlastně vidí, že ten pokrok směřuje k tomu, že jako k úplný volnosti vyjde. Obecně prostě dneska jako obrovský módní značky fotí fotky, které si myslím, že před takovými 10 lety bylo úplně nemyslitelné někde publikovat a dneska je to úplně normální, takže se to rozdělilo na takové jako fotky, které vypadají v podstatě v uvozovkách jako lacině, nejsou tak propracovaný, postprodukce je minimální a je to úplně trendy. Těch informací, těch fotek, které se dají jako denně shlídnout, jsou prostě tisíce, tak se tím jako nenechat úplně ovlivňovat a mít prostě nějakou svoji vlastní cestu.